Součástí nového územního plánu města Brna je rozvoj Líšně a jeho okolí. Více nám o tom řekl starosta městské části Brno Líšeň. Koncept územního plánu je v současné době rozpracován ve třech variantách. Všechny varianty počítají s rozvojem Líšně. První varianta, o které se hovoří jako o Velké Líšni, počítá s rozvojem lokality Zetor až Podolí. V této variantě by se počet obyvatel v Líšni měl navýšit až o 10 000. Varianta číslo 2 je varianta umírněná a počítá s rozvojem lokality Zetor až Holcova. Varianta 3 počítá také s touto lokalitou a navíc počítá s rezervou území od Holcové k Podolí. V současné době město Brno pořizuje nový územní plán. Projednává se momentálně ve fázi konceptu a tento dokument je natolik závažný, že je důležité, aby veškerá veřejnost a občané vlastníci k němu vyslovili svůj názor. Vlastníci pozemků a staveb dotčených některými změnami, které jsou zobrazeny v tom konceptu, mohou podat námitku. Ta námitka by měla být uplatněna do 15 dnů od veřejného projednání. Poslední veřejné projednání se uskuteční 23. února. To znamená, že tuto námitku mohou všichni uplatnit do 10. března. Rozdíl mezi námitkou a připomínkou je natolik závažný, že připomínka může být pro pořizovatele pouze tematickým námětem, se kterou se nemusí zabírat hlouběji, ale námitku musí takzvaně vypořádat pořizovatel. To znamená, že musí zdůvodnit, proč k ní nepřihlédl a zamítl jí. Osobně jsem přesvědčen, že rozvoj Líšně je nezbytný. Je to příležitost využít tuto jedinečnou lokalitu k rozvoji k čistého bydlení. Dále bych chtěl říct, že městský úřad je připraven pomoci vlastníkům pozemků s jejich případnými připomínkami. Proto se nebojte obrátit o pomoc na městskou část.